Zdravím čtenáře portálu Svět Androida, jsme na stránku LG a před sebou vidíte LG Optimus 4X HD. Je to telefon první od LG, který má 4-jádrový procesor a je to díky procesoru nebo díky firmě Nvidia, která osadila tento telefon 1,5 GHz Tegra 3. Pojďme se podívat na tu svižnost, je opravdu vidět, že oproti Woo, který je taky novinkou letošního roku, tenhle telefon je několikrát svižnější opravdu bez sebe menšího záseku, vidět tady nějaká nástavba, tak telefon s tím nemá žádné problémy. A poprosím našeho kamarama Tomáše, jestli zabere parametry, ale on věděl. Takže vidět, že tady 1,5 GHz Tegra, kterou jsme zmiňovali, a 2150 mAh baterie a tloušťka je 8,9 mm. Je tam ice cream sandwich, samozřejmě jak jinak, a 8-megapixelový fotoaparát. To jsou takové základní údaje, které by vás mohly zajímat. A ještě co se týče uhlopříčky a displeje, tak je to 4,7 palců. Pojďme se podívat na hardware tohoto telefonu. Telefon je příjemně tenký, byť hardware nějak extra nevyniká, ale ten design není nějak okoukaný. Je opravdu, dá se říct, nový. Je vidět ve spod, že jsou tady takové designové broušky, na stranách jsou hrany a tlačítka jsou zasazené skoro až neviditelně. Tady toto je tlačítko na zhlašování a stišování. Tady toto. Pojďme se podívat na zadní stranu, takže standard, reproduktor pro hudbu, foťák a přisvětlovací dioda. Vrchní strana, akorát zapínací tlačítko, je vidět, že opravdu i to zapínací tlačítko je velmi decentně schované. Pravá strana, na tady najdeme nic a ze spoda máme micro USB konektor a schovaný mikrofon. Je vidět, že jsou tady i různé animace. Takže nástavba je opravdu znát, ale ta rychlost je naprosto perfektní. My v redakci určitě, jak se k nám tento telefon dostane, tak se podíváme na zoubek a zkusíme ho malinko zadýchat, ale tady na výstavišti se nám to zatím nepodařilo. Takže to byl LG Optimus 4X HD.